Dobré odpoledne, vážení přátelé. Dnes opět musíme si dát pořad na dopisy posluchačů od 17. do 18. hodiny, a to proto, že kolem 18. hodiny přijede Ivan David, protože jindy nemá čas, tak abychom udělali od 19. hodin pořad s Ivanem Davidem. Dneska tady u tohoto pořadu nejsem sám, vedle mě sedí Soňa, já ji tady vítám. Já ti děkuji, Vladimíre, a zdravím všechny naše posluchače. A v první řadě bych chtěl říct jednu věc. Pan Ladislav Vrábel ve svých videích vyloženě lže. Ten člověk mi nesedí. Já se musím přiznat, že mi nesedí, a mám takové podezření, že to je z opačné strany Milion chvílek. A teď vám řeknu proč. On prohlašoval, že na poslední schůzi sněmovny SPD hlasovalo pro začlenění Švédska a Finska do NATO. Je to vyložená lež, prosím vás. Já jsem okamžitě se spojil s Tomiem Okamurou a můžu vám říct, že tam bylo přítomno na té schůzi, bylo přítomno 18 poslanců SPD, dva byli omluveni, protože měli dlouhodobě zaplacenou zahraniční dovolenou, přičemž o tomto usnesení, že Česká republika schvaluje jako členský stát NATO přijetí Švédska a Finska do NATO, hlasovali 4 poslanci SPD proti, ostatní se zdrželi a jen jeden byl pro toto hlasování. To znamená, že SPD jako hnutí bylo proti tomu, aby se rozšiřovalo hnutí nebo aliance NATO o další dva členy. Protože v podstatě tím, že se zdržela většina, tak nesouhlasila s tím předkládaným návrhem. Je to celkem prosté. Buď je někdo pro a někdo proti. A někdo nechce hlasovat ani tak a není pro ten návrh, no tak se zdrží. Já osobně, když jsem měl možnost hlasovat v zastupitelstvu po strašně dlouhou dobu, tak jsem se téměř nikdy nezdržoval hlasování. Buď jsem byl pro, když to byla dobrá věc, a když se mi to nelíbilo, tak jsem hlasoval proti. Zdržoval jsem se jenom v případech, kdy se projednávaly věci a záležitosti, se kterými jsem se neměl dostatek času seznámit, protože byly velice náročné a já jsem tomu problému profesně nerozuměl. Tak jsem se zdržoval, ale jinak jsem hlasoval proti. Takže to bylo jenom na to, že není pravda, co pan Vrábel říkal, že SPD bylo pro začlenění Finska a Švédska do NATO. Druhá taková věc byla, volal mi sem minulý týden jeden posluchač, nebo psal SMS-ku, už si nepamatuju, s tím, že SPD hlasovalo pro sankce proti Rusku. Prosím vás, a dokonce mi poslal, nebo to bylo mailem, dokonce mi poslal ofocené hlasování. Ano, ale nebylo tam, co to bylo za hlasování. Takže jsem to taky zjišťoval. Bylo to po té tragédii v Buči, která je jasně na rukou Ukrajiny, a tam se hlasovalo usnesení o tom, že nebyl to zákon žádný, nic, bylo to deklarativní usnesení, že sněmovna České republiky podporuje zřízení nezávislé mezinárodní komise, která by vysvětlila válečné zločiny na Ukrajině, a to z obou stran. Proto SPD ruku zvedla. Pro žádné sankce proti Rusku ruku nezvedla. Takže zase je to buď z neznalosti, anebo záměr. Protože je fakt, že těch hlasování je tolik a člověk, teda aspoň já konkrétně, nemám tolik času,
abych všechna hlasování si vypisoval a zapisoval a věděl, jak kdo hlasuje, takže si to vždycky musím zjistit. Takže není pravda, že hlasovali pro sankce, ale hlasovali pro, tam byly různé ty návrhy, ale hlavně proč hlasovali pro to, aby se zřídila Mezinárodní komise pro vyšetření válečných zločinů, a bylo to po té události v Buči. A jenom připomínám, než řeknu, nebo dám slovo Soně, která má další informace o jiné věci, že u té Buči, když Rusové odešli, tak okamžitě natočil Kyjev pro kyjevský ukrajinský starosta video, který umístili na sociální sítě, kde si hrozně liboval, že konečně Rusové odešli a že je rád, že už to zase je v rukou ukrajinských armádních složek. Byl tam Azov tehdy. Nebyl tam ani jedno slovo, ani jediný záběr na tom videu, že by tam byli nějací mrtví lidé. Až 3 dny, znovu opakuji, až 3 dny po opuštění Buči ruskou armádou se objevilo video, kde byli postříleni lidi na ulici. Kdyby se to totiž stalo za přítomnosti ruských vojáků a oni potom odešli, tak ten starosta, prokyjevský starosta, by to určitě neopomněl do toho videa říct. Nic takového se nestalo. Ale bylo tam video natočené ruskými vojáky a jejich zpravodajci, jak tam lidi, kteří tam byli vyhladovělí, protože tam nebylo zásobování, tak si chodí a dostávají od ruských vojáků humanitární balíčky s potravinami ve speciálních takových taškách. A právě potom, když odešli ruští vojáci, protože to nechtěli okupovat, přišel tam Azov, tak údajně, a to mám od lidí, kteří tam žili v té oblasti, tak všechny ty, kteří, nebo většinu z těch, kteří si vzali od Rusů ty potraviny a ty balíčky, tak potom zastřelili. Takže to je jenom k tomu, jaký se šíří na internetu lži o SPD. A je to naprosto obvyklé. Známe to už od roku 2016, kdy se to před volbami začalo hemžit proti SPD, protože z ní mají strach. A co se týče pana Vrábela, o tom má informace podrobné Soňa Zikundová. No podrobné. Podrobnější. Ono těch informací samozřejmě je hodně, ale nejdřív bych se tě chtěla, Vladimír, zeptat, prosím tě, jako já nemám v tom úplně jasno, protože pan Vrábel se obrátil na pana Okamuru s tím, že by rád vystoupil v jeho rádiu. Takže já jsem se tě chtěla zeptat, jestli nevíš náhodou, jestli pan Okamura má nějaké rádio? No, pan Okamura, pokud já vím, tak rádio nemá. Tak ono to bylo v souvislosti s tím, že vlastně, když tady byl Tomio Okamura naposledy, tak jste rozebírali určité věci, které řekl, a vyjádřili jste se k tomu, tak následně o tom, on potom mluvil o SPD, že má rádio. No, to řekli, nebo řekli, svobodné rádio, což je stranické rádio SPD, je to lež samozřejmě. Je to lež, protože, jak víte, tak tady samozřejmě vystupují poslanci SPD, protože to je jediná strana nebo hnutí vlastenecky zaměřené ve sněmovně. Kdyby tam těch partají bylo víc, tak by tady vystupovali také, protože my jsme vlastenecké rádio. Ale že bychom byli s rádiem SPD, tak to jsou jenom pomluvy a keci. A samozřejmě pan Vrábel mě psal mail s tím, že by tady u nás rád vystoupil. A jestli se pamatujete, vážení přátelé, tak já jsem před časem podpořil jeho akci 3.9. Dokonce jsem tam četl některé diskutující. Ovšem, panu Ráberu, já tady jsem to nechtěl znevažovat,
panu Vrábilovi jsem napsal, že nesouhlasím s některými těmi vystupujícími, protože je nepovažuji za vlastence. Nejmenoval jsem je, nicméně máme o nich informace, které veřejnost nemá, ale já je nechci zveřejňovat právě proto, abychom tu vlasteneckou frontu netříštili. Takže pan Vrábel to akceptoval a projevil zájem, aby u mě mohl tady v rádiu vystoupit. Jenomže my jsme si potom zjistili nějaké důvody a začal vystupovat proti SPD z toho, například, že se Okamura bojí tam vystoupit, nevím, proč by se u něj bál vystoupit. A na druhou stranu, ale mám informace od Jirky Kobzy, který sjednal s panem Vrábelem a pan Vrábel mu dával nějaké podmínky a diktát, co smí eventuálně na té demonstraci říct a nesmí. Vážení přátelé, vy, kdo jste, sledujete tu vlasteneckou scénu a to politické dění delší dobu, tak si jistě pamatujete na určitou ženu, která byla nedoučenou kuchařkou, stejně ale pořádala demonstrace a dokonce, když tam na té demonstrace projevili zájem vystoupit byzantští biskupové Timotej a Metoděj, tak tato nedoučená kuchařka si dala jako podmínku, že musí dostat předem jejich projevy a buď je schválí, nebo neschválí, anebo v nich udělá změny. Oba dva biskupové, jak Timotej, tak Metoděj, naši častí hosté, jsou vystudovaní vysokoškolsky a to dvojnásobně. Každý z nich, jak Metoděj, tak Timotej, mají civilní vysokou školu, graduovali a potom ve Vatikánu vystudovali vysokou teologickou školu. Takže umíte si představit ten paradox, že by nedoučená kuchařka, která nebyla schopná se doučit kuchařkou, chtěla cenzurovat dvojnásobné vysokoškoláky. A já se ptám, jaké vzdělání má pan Vrábel, že chce cenzurovat vysokoškolsky vzdělaného odborníka Jiřího Kobzu, který 15 let působil ve vysokých diplomatických funkcích, druhé volební období by velice úspěšně působí ve sněmovně, je velice fundovaný člověk. Jakým právem tento člověk je má vzdělání, že si osobuje právo cenzurovat projevy lidí, kteří tam chtějí vystoupit. Takže Tomio Okamura jasně řekl, že na tuto demonstraci nepůjde, protože za prvé je někde jinde a tam už to přislíbil a za druhé se bál provokací proti jeho osobě, což je celkem logické. Na druhou stranu tam vystoupí, projevil zájem vystoupit kandidát na senátora a současný poslanec Jiří Kobza, za pravou 10, myslím. No a nevíme, jestli mu to bude umožněno, to uvidíme. Takže ten ekvivalent mezi tou ženou, já ji nebudu ani jmenovat, a tímto člověkem je naprosto zřejmý. Já si nikdy si nedovolím cenzurovat naše hosty tak, co smějí a nesmějí tady u nás v rádiu říkat. Vladimíre, víš, pan Vrábel je člověk, který rád mluví. A řekla bych, že toho namluví skutečně hodně. A možná, že by mu prospělo, kdyby víc myslel a méně mluvil, že by to bylo ve prospěch toho, co říká. A nehledě na to, že on si pak nepamatuje, co kdy řekne. Takže klidně zalže, říká, že to bylo úplně jinak. A co se evidentní příklad, jestli můžu dovolit. Jasně. 8. srpna prohlásil něco o SPD a 18. srpna o SPD prohlásil naprostý opak. Jo? Takže on si nepamatuje, co řekl před 10 dny a proto toho namluví hodně, jo? Tak si protiřečí. To taky o něčem přijde. Ano, určitě, ale já si myslím, že to je jeho hobby, mluvit. Jo? On vydrží mluvit 3 hodiny. Je to prostě jako i mluvka.
Mluvka, který komunikuje někde ze zahraničí, já jsem ho nezažila, že by byl tady v České republice. On to už někde říká, ano, mimo Evropskou unii, nebo v Evropské unii. Já vidím, že veškeré ty přenosy jsou prostě, nejsou domácí, jsou ze zahraničí a je mi úplně jedno odkud. A zřejmě k tomu zahraničí opravdu on má jako kladný vztah. A o tom bude možná svědčit i to mě teda také nazvedlo, když říkal, že SPD ukradlo mu právě to heslo na prvním Česká místě. Česká republika na prvním místě. Ano, ano. Oni mají i doménu www.naprvnímmístě.cz. Kdo? Braver. Ano. A tato doména je zaregistrovaná obchodní korporací na Bahamách. No, to je vlastník té domény. Obchodní, kdo to je? Píse, dokonce tady známe ten název té firmy, ale kdo tam za ním stojí, protože víš, jaké jsou propletence, různé dceřiné a tak dále, takže nevíme, kdo za tím stojí a jaké peníze za tím stojí. Zaregistrovaná domena na Bahamách, tedy v daňových rájích. Daňových rájích. A tady odtud vane vítr. Ano, ona byla zaregistrovaná v březnu roku 2019 a teďka v červenci byla zaregistrovaná v Německu. Takže jenom tam jsou takovéhle podivnosti mezinárodní a když teda mluví vlastenci, jako mě říkají, že teda my jsme vlastenci a na prvním místě Česká republika, tak tohle to mi trochu tam přijde, že je to podivné a že je to takové neprůhledné. Neprůhledné. Totiž může se říkat, a to jsou doložitelná fakta. Jasně, to si najdeš na internetu. Jo? Najdeš si to na internetu. Ta firma se jmenuje teda Voice Precis Corporation a jak jsem říkala, ze sídlem na Bahamách, teda kde nových rád. Tak jenom upozorním, proč se některé ty korporace, a jsou to i české firmy, registrují v těchto daňových rájích. No vážení, protože tam se neplatí daně, tam se platí minimum daní. Tam totiž ty Bahamy jako stát vydělává na tom, že dává těm firmám minimální daně, protože tam ty firmy vůbec nic v podstatě nevyrábějí, nic, zkrátka jsou to čistí příjemci peněz od těch firm. A všechny firmy, které nechtějí platit v České republice řádně daně, a to i z příspěvků na činnost, protože i my musíme z těch příspěvků na činnost, které dostáváme od vás, našich posluchačů, tak my to musíme zaprvé přiznávat na něj přiznání každý rok, velice, velice, řekl bych, podrobné, a platíme daně. Tady jsou přísná pravidla. A platíme daně. Se musí dodržovat. A kdo nechce platit daně? No tak se zaregistruje na Bahamách. My jsme se mohli zaregistrovat na Bahamách přes internet taky. Tak mi řekni, co to je za vlastence. No přesně tak. Který neplatí daně tady u nás. Já nevím, jak je to úplně vrábela a tak dále. Nicméně tam jsou takovéhle podivnosti a když si představím, že takovéto podivnosti by byly u SPD, takže by tady asi její takový ty pseudo vlastenci, kteří prostě mají vůči SPD výhrady, takže by SPD sežrali doslova do písmene. No a to nemluvíme o takové pětikolce. A o paní Pekarovi, která je nenávidí do rozvýloženě. Takže tady to ale jasně vidíme, Soňo. Nás to ani nenapadlo, abychom neplatili daně z darů, které dostáváme na provoz. Jsem český občan, takže nechci platit někde jinde daně. Tak a teď si vezmeme. Vždycky, když se koukáme na to, co je to za člověka, hledejme tok peněz. Já jsem se doslechl, že vím o tom, že když Tomio Okamura v roce 2015 dělal tu velkou demonstraci za přítomnosti Gerta Wilderse, Marine Le Pen a dalších bulharských a rakouských konzervativců, tak že to stálo pěkné peníze. A za prvé postavení toho pódia, ozvučení, to stálo pěkné peníze. Pak jsem se někdy dočetl, doslyšel, nebo slyšel někdy, kdo řekl, že pan Vrába přiznal, že to pódium a ozvučení bude stát 160 000 korun.
to lidé, kteří pana Vrábela před 2 měsíci ani neznali, tak mu naposílali tolik peněz, že si zaplatí, a 160 tisíc korun, to je dost málo, protože tehdy vím, že SPD platilo za ozvučení a to pódium, takže platilo mnohem víc. Takže je to všechno nějaké podivné. To jako je mi úplně jedno. Ne, já jenom říkám fakt. Ale spíš jako tady prostě i nějaké peníze byly, protože vem si to, že v Ostravě jsme se dozvěděli, že budou přistaveny autobusy, které by měly lidi ze sociálních, slabších teda sociálních oblastí přiváže do Prahy, pak další informace. A to je pořád, se to vlastně mění, pořád to vybírání toho, co se řekne. Jo, takže teda jako si to budu muset zaplatit, protože shodou okolností pan Smetana pořádá 3.9. v Ostravě také demonstraci pro lidi. Ano. A tak by byl označen, že je stávkokaz, což jako, nevím, jak si může člověk, který vyčítá Tomiu Okamurovi, že říká volte SPD, sám potom usurpovat takové to právo, říká si ano, vy pojďte k nám, jako druzí, jako když mají něco, tak vlastně to je špatné. Jo, takže on to, co druhému vyčítá, vlastně sám dělá taky. Ale on doslova řekl, že Tomio Okamura a jeho SPD rozbíjejí Vlasteneckou frontu a nechtějí se k němu přidat. Rozumíš to? Ano. Člověk, který je naprostá nula, nikdo ho nezná, tak ten řekne namyšleně a loupě, aby se partaj, která patří k největším, nebo hnutí, které patří k největším, vůbec mezi těmi registrovanými členy, a je druhé období, nebo třetí období v podstatě, když máme i Úsvit Tomia Okamury, tak je ve sněmovně, tak by se mělo přidávat k komu? K tomu chcípu pes? Otevřeme Česko, za který pan Vrábel neúspěšně kandidoval. A další věc. Pan Vrábel teď dělá velkou demonstraci Česko na prvním místě. Česko na prvním místě. Nehledě na to, že tohleto má, tady ten slogan má SPD už od roku 2017, jestli ne 16, a on řekne, že to SPD ukradlo jemu. No to se svědčí buď o naprosté ignoranci ne, politické, anebo hlouposti, anebo opravdu namyšlenosti. No, to taky. Ono toho je víc, je takový Eintopf, když použijí. Ale jinak, co se týče těch autobusů, já jsem se dneska před vysíláním jsem se podíval na Messenger a tam mi nějaká naše posluchačka z Ostravy psala, myslím, že z Ostravy, že se běhá po sociální síti, že prý policie České republiky na tu sobotu pozvala na technické kontroly ty autobusy, aby tím to zakázali. Aby jim znemožnili to ježdění. Já se myslím, že to je podvod. Vážení, technické kontroly motorových vozidel dělají specializované firmy. Jak na osobní auta, na motorky zvlášť, tak nákladní auta a autobusy. Jsou to většinou dneska soukromé firmy, které nepracují o sobotě a o neděli. To znamená, že oni si nemohou na sobotu 3.9. zvát na technické kontroly autobusy. Nehledě na to, že jsou technické kontroly dané zákonem. A každý, kdo máme auto, tak víme, že musíme za 4 roky, co se koupí, každé 2 roky potom chodit. A je to přesně na den dané zákonem. 4-2 roky. Takže nemůžou tyto firmy svévolně nebo na příkaz policie zajišťovat nebo zvát ty autobusy na technickou kontrolu. Co může policie udělat? Že se může soustředit a zastavovat tyto autobusy a dělat jejich kontroly na silnici. Na to má
dopravní policie a vůbec policie právo. Já ještě bych tady zmínila i takové docela sofistikované manipulace. A to bylo právě toho 8.8., kdy pan Vrábel řekl, Tomio Okamura se bojí. A teďka je tam taková odmlka toho, že budou, a pokračuje a toho, že budou nějaké tam akce nebo vůči tomu okamžitě provokace. Takže takhle to tam je, když si to poslechnete zpátky někdy, tak přesně vidíte tu manipulaci. To je docela, mně to přijde pro školný člověk. To jako nevím, jestli to teda má od Pána Boha takovéhle manipulace dělat, anebo jestli je tam nějaké proškolení. Prostě je tam jasná snaha tam škodit a hlavně on musí poškozovat SPD, aby vlastně on po zádech opět další člověk, který šplhá po zádech Tomia Okamury, tentokrát tím způsobem, že vlastně ho haní, jo, že SPD neustále na SPD něco jako nenachází, plive na ně doslova. Takže vždycky se najde nějaký důvod, že vlastně oni nemají společný cíl, nebo pak teda, že mají, že on se jako chce soustředuje SPD na tuto vládu a oni, že mají teda v rámci globalistů jako program protiglobalistický, ale možná, že teda i to SPD bude mít taky protiglobalistický program, jo. Takže on prostě tam říká spoustu věcí, prostě mnoho slov a vlastně takový blast, jo. Je to taková vata. Nic, žádné řešení, jasně, aby bylo řečeno, ne, jenom samý balast. Taky prohlásil, že jednal s vládou. Z jakého titulu? No, on se o tom jenom zmíní, rozumíš? A to je právě ta manipulace, jo? On se jenom zmíní. Já se ptám, z jakého titulu vláda s jakými si lidmi z ulice nejedná? Vůbec nejedná vláda s takovými lidmi. A tato vláda už vůbec ne. Co si myslí, že je nejdůležitější člověk v republice? A mně to celé přijde. Mně to přijde, já jsem tvrdil a podporuju tu demonstraci, nejenom tuto, ale i pana Smetany v Ostravě, ano, jako lakmusový papírek této vládě, že lidi nejsou spokojení. Ale aby, jak to napsala nějaká paní, pojďme všichni 3.9. na Václaváka a svrhněme tuhle vládu, to může napsat jenom člověk, který vůbec neví o politice nic. Ano. Protože i kdyby tam byl milion lidí na tom Václaváku, nebo tam by se nevešel, ale 500 000 se tam vejde, tak tahle vláda a tahle ta pětikolka se jim bude jenom vysmívat, prosím vás. 3/4 roku po volbách, které posadili do kveslu tyto vlastizrádné politiky, to ani nejsou politici. 108 kusů. To jsou opravdu vlastizrádci jak vyšití. Tak teď se budeme proti nim vyvozovat. Proč jsme to neudělali všichni v těch volbách? No právě to jsem chtěla tady říct, že mně to celé přijde, že je to jako předvolební kampaň, rok po volbách, protože to, co oni tam chtějí a jakým způsobem vlastně útočí na voliče SPD, rok po volbách, no to mi přijde jako naprosto, že se míjí účinkem, to za prvé, a za druhé, je to úplně zbytečné. A teďka, ano, lidé jsou naštvaní. Tady prostě je opravdu atmosféra taková, že lidé jsou zoufalí, jsou naštvaní, nemají žádnou perspektivu, nějakou pozitivní, a obávají se podzimu a zimy, která přijde, zdražování a tak dále. To, co všechno my tady kritizujeme a co se děje. Oni se obávají toho všeho. A oni mají potřebu se vyjádřit. Já to plně chápu. Já to plně chápu, že je potřeba ukázat, že prostě tahle vláda je špatná a že by byla potřeba změna.
No, ale říkám, rok po volbách je to problém. Nicméně ano, je dobře, že se lidé sejdou a že vyjádří nespokojenost. Jako já říkám, plně to chápu a podporuju je. Jo. Já nic to říkám tomu, opakovaně tady a ale to dneska řeknu. Tyto demonstrace jsou jenom ilustrativní ukázkou nálady lidí, jinak nic nezmohou. Jediné, co by tuto pětikolku mohlo rozkolísat, jsou podzimní volby do zastupitelstev a do senátu. O senátu nemá cenu hovořit, ten je dneska totálně ztracený, navíc Jaroslav Doubrava z pochopitelných důvodů už nekandiduje, nebo tam byl. Jsou kvalitní kandidáti. A takže je potřeba, aby se tam ti kvalitní provlasteneští kandidáti dostali. Ale hlavně, prosím vás, máme tady 6,5 tisíce obcí, víc možná než 6,5 tisíce obcí. Ty obce mají rozpočty, které jsou tak astronomické, že nějaká ministerstva jsou proti ním chudá a chudí příbuzný. To všechno a většina těch peněz jde právě z rozpočtu. Na těch obcích jsou nalezlí příslušníci STANu, ODS, KDU-ČSL, Pirátů a ta pátá strana. No, to je pětikolky. Cože? TOP 09. Děkuju. Tito lidé, prosím vás, jsou většinou na placených místech. To znamená uvolnění a představitelé jsou v radách, protože zastupitelstvo těch peněz moc nebere. Ale i v zastupitelstvech, protože jsou ti lidé v komisích a ve výběrových komisích, tak lze ovlivňovat a vynášet různé informace za penízky do kapsy a nebo při státních zase obecních akcích. A teď si vemte, pokud by lidi opravdu vymetli v komunálních volbách všechny ty, co mají společného s Piráty a ze všeho tohle pětikolkou, tak najednou zůstanou bez peněz. A většina z nich už se neumí uživit jinak. Co by nastalo? No začali by ti ze spoda, kteří přišli o peníze, by na ty ze zhora začali tlačit, že to dělají blbě, protože oni naštvali lidi a ty je potom vymetli. A tam vidím šanci, aby se rozkolísala zevnitř ta pětikolka. Já jinak to nevidím. Na druhou stranu jsem od loňských říjnových voleb jsem vůči českému voliči velice skeptický, s výjimkou 580 tisíc lidí, kteří hlasovali pro SPD. Ale totéž jsem dostal vynadáno, že bych neměl nadávat na lidi, kteří nevolili SPD. Prosím vás, ano, SPD je jediná vlastenecká strana v parlamentu, o které bylo předtem známo, že se tam dostane. Ale ti lidé tedy, když nechtěli volit SPD, tak mohli volit toho, za koho se měli poměrně dobře. Tedy ano, Babiše. Ať se to komu líbí nebo nelíbí. A řeknu vám i proč. My jsme proti vládě Babišově tady hovořili řadu let. Nestalo se ani jedinkrát, že by někdo, ani Hamáček si to nedovolil, že by někdo se snažil tu alternativu umlčet. Obžalované to obviněním, vyslýcháním, denunciací a tak dále. Proč ti lidé tedy nevolili toho Babiše? Ten totiž tu demokracii aspoň dodržoval. Protože tam byly opoziční strany, a to i na mysli současné vládní, to tedy debil blok, tak byly ve vedoucích funkcích parlamentu v rámci demokracie. A co udělali tyhle ty zločinci? No vykašlali se na to, co říká paní Pekarová Adamová. Opozice, ta ať drží hubru a šoupe nohama. Ta vůbec netuší, co je to demokracie. No, ona to vůbec neví. Takže to by mělo zaznívat. Tady ty demonstrace,
jsou důležitý a nic nezmůžou svrhnout vládu, demonstrace. Jo, to by se to muselo udělat jako na Srí Lance. No a jaký je to všem výsledek? Pozor, ano, ty říkáš Srí Lanka. No, a já se tě pak zeptám na výsledek té demonstrace. Tam, jaká je? Jaký je ten výsledek? Aspoň vyhnali toho prezidenta. A mají tam to samé. Jo. Protože ho zvolili. Jasně. Ale ty samý lidi, kteří, a to jsme u toho, co jo, ti samý lidi, kteří tam vtrhli do toho prezidentského paláce a ten prezident před nima utekl, že by ho roztrhali na kusy, tak ti samý lidé, jim bylo předhozeno několik kandidátů stejného ražení a ti lidé si to znova zvolili. Jo? Takže... No, problém Davu je ten, že nemá vlastně nikde připravenou a promyšlenou stínovou vládu. Tak, a to je to, co, o čem jsem taky chtěl hovořit. Tady by totiž měla vzniknout stínová vláda odborníků, kteří budou danému problému rozumět a budou konfrontovat současnou vládu. Ta na to bude kašlat, ale oni by to museli zveřejňovat. Samozřejmě, že to mainstream nezveřejní. Tady máme alternativu. A všichni, kdo poslouchá alternativu, tak by měli to říkat i těm, co to nevědí, a aby poslouchali pravdu. To by byla záslužná činnost. Taková, a jsou tady odborníci, pan Jandejsek přes zemědělství, pan Vladimír Štěpán, energetik, kontraktor, ten to zná dokonale, pan Mloveský přes energii elektrickou a tak dále. Máme tady dalšího přes dopravu, teďka nevím, jak se jmenuje. Tito lidé by měli se sejít, smluvit a okamžitě vydávat týden co týden komuniké, kde co dělá tato vláda proti lidem a špatně. Protože ta nemá žádnou koncepci, ta jenom poslouchá a my jsme na tom nejhůře z celé Evropské unie. No je potřeba, aby vlastenecká inteligence a odborníci udělali jakési konzorcium nebo prostě sdružení, jo, tak aby byli připraveni eventuálně na tuto situaci, která by mohla nastat. Ale problém je, víme, v parlamentu je 108, která tady. Tam s tím nic nepohne, pokud a bez tam... předčasných voleb, bez voleb, nepůjdeme. Demokratickou to cestou rozhodně nepůjdeme. Se ta pětikoalice nerozpadne zevnitř. Ano, to je další věc. Tak tady vydrží do příštích voleb. Ty volby už budou v podstatě samozřejmě, že už budou korespondenční, pokud nebudou vůbec elektronické, tam se dá ještě líp falšovat. A pak už by nemělo smysl těm volbám chodit, viděli jsme to ve Spojených státech. Takže já jsem to říkal, Soňo, před těma posledníma parlamentníma volbama. Lidi si nedali říct. Většina lidí, 1 170 000 hlasů dávali různým stranám. Teď ti sami lidé jdou demonstrovat proti vládě, kterou pomohli ustanovit. Já bych se ještě vrátila k té vládě, protože ona je opravdu tak prohnilá, tak zkažená, že oni si sice držejí těch koryt zuby nechty, ale opravdu ten rozklad by tam mohl nastavit. Zevnitř. Já jsem to zažil, znovu to tady říkám. Byl jsem v opozici a bylo tam vedení města, které bylo opravdu na nic a ta koalice držela, no a potom už viděli, že to je opravdu špatný, no tak se 3-4 lidi prozřeli. A my jsme tam svrhli celou radu a celý vedení města a zvolili jsme tam někoho slušného. Konec konců, teď se to stalo v tomto volebním, končícím volebním období Nakladně. Dva roky tady byla Nakladně vláda kladenská od ODS a všichni možný a stála za drek. Dva roky to trvalo, než se 3 nebo 2 slušní lidé z té koalice už na to nemohli dívat. Pak stačilo jedno jediné zasedání a šli do kufru. A všichni šli do kovru. Ano. A Kladno se začalo zvedat. Takže to je přesně to, co já říkám. A teďka se vás ptám, vážení přátelé. Slyšeli jste v Příčovech,
jediné slovo o tom, jak tuto situaci řešit. Slyšeli jste na demonstraci na Václá, na Staromáku, jediné slovo, jak tuto situaci řešit. Slyšeli jste na dalších mítincích, těch předvolebních, jediné slovo, jak tuto situaci řešit? Ne. Nikdo to neříká. Všichni jenom populisticky na Staromáku tam vykřikovali všichni věci, které všichni známe. Všichni to víme. To si chtějí jenom, aby to tam na tom pódiu někdo bublal do vovaru, to, co víme. Kvůli tomu demonstrace nejsou. Ty mají něco měnit. Já jsem jeden z těch vystupujících má být Michal Semin. Když jsem ho tedy minulý týden měl, tak jsem mu říkal, ať tohle to, co říkám, tu tezi, kterou jsem tady, kterou razím s těma volbama a rozkolísání ze spoda, aby tam taky řekl, jsem zvědavý, jestli tam řekne. No tak nevíme, to nevíme, tak, ale uslyšíme to určitě. Já teď vemu pár těch SMS-ek, prosím vás, tohle to není interakční pořad, protože to mám jenom do 18. Protože jsem přijede Ivan David, nikdy nemohl, a takže jsem měl buď mít celý dvě hodiny s interakcí na dopisy posluchačů, anebo to udělat takhle. Ale tady píše paní Ludmila Hucová, že sice volí SPD, ale že by jí zajímalo, o co jde těm právníkům v té straně pro, protože si nepamatuje o tom, že by tam někdy mluvili, že mají v programu vystoupení z Evropské unie a z NATO. Já bych se vám, paní Ludmilo, přiznal, já jsem jejich program nečetl, sledoval jsem projevy občasných, ale ani jedno slovo o vystoupení z NATO a z EU jsem neslyšel. Já myslím, že to je úplně stejný program, jako má Trikolora. Ano, a to tam taky neměla původně. Nakonec pan Reichl vlastně je z Trikolory, ale založil tedy to hnutí poté, co neuspěl. On teda pak už se o to přestal snažit, aby byl lídrem Trikolory, takže založil toto hnutí pro a oni mají k sobě hodně blízko, to tak. Je to bez sporu. A jediné, co můžu říct fakt, SPD se před senátními a komunálními volby snažilo domluvit s co nejvíce partajemi a domluvilo se s několika partajemi, včetně Trikolory, oslovilo i stranu pro, a to, aby společně dali kandidátku, jako to je asi v 60 městech republiky, kde jsou společné kandidátky SPD, Trikolory a dalších stran, a aby po sobě, proti sobě nedávali kandidáty do Senátu. Takže tam, kde kandiduje z Trikolory, tam ho bude podporovat SPD a nebude tam SPD mít kandidáta. A tam, kde bude SPD, nebude mít kandidáta Trikolora a bude podporovat kandidáta SPD. Je to velmi rozumná a jediná správná věc. Okamžitě nám tady seděl, co sedí Soňa, a řekl nám, že oslovili i pro, aby to podobně udělali i se stranou pro. Setkali se s neúspěchem. A pro dává protikandidáty přesně tam, kde kandiduje SPD nebo Trikolora. A já si myslím, že to je fakt. No a to je velmi špatné, protože někdo z nich neuspěje. Já bych tady jako příklad dala, právě v těch posledních senátních volbách kandidovali proti sobě pan Petr Žantovský a paní Kohoutová, znáte ji, to je ředitelka školy, ty šátky. Škoda. Samozřejmě, že nikdo z nich neuspěl. A stejně to dopadne i v těchto volbách, pakliže nepotáhnou za jeden pro vás právě u těch, a nedomluví se na tom, že budou se navzájem podporovat. Tak ono nám tady prý blbne zvuk, tak já nevím, bylo to všechno. Možná, že to chytá ten, já si to poslechnu v sluchátkách, že jsme neměli. Martin, ty, ano, je tam slyšet takové rušení. Je to tam slyšet rušení nějaký, ano. Tak, hrčí zvuk, tady píše Martin taky, tak já nevím, co se s tím stalo, protože to včera chodilo úplně normálně. Ale jo. Včera si tam neměl ten můj mikrofon a hlavně jsme tady měli vlastně odborníka, abyste se tam... To pořádku, to by... To chodilo dobře. To chodilo, no, takže... Takže, asi takže děkujeme tak, za podívám se na to, já to znovu ještě potom restartuju.
Nevím, nám to chodilo včera dobře. Nikdo, i když jsem včera vysílal, takže možná, že se tady chytá tady to, ten mikrofon, to nevím. Hrčí to furt pořád, jo? No, tak to nevím, co s tím je. No, teď už se s tím nic neuděláme. Takhle, poslouchej zvuk, teď něco tady špatně. No, asi tam bude někde nějaký špatný kontakt. Asi bude nějaký špatný kontakt, já se na to potom podívám. Dobře. Takže budeme to dodělat, máme hodně dokonce. Já se omlouvám, to mě taky mrzí, ale nevím, proč to chrčí, že to včera to šlo úplně normálně. Jo, já nevím, co to je. Počkejte, ještě jednu věc zkusím udělat. Bohužel technika vítězí nad lidmi. Dostává se to. Ale bude důležité a nutné to opravit, protože ten další pořad, který bude následovat potom od 19 hodin, by neměl být takhle rušený. No právě. Třeba, abyste měli